Takže vás vítám. Dneska začne prohlídka hradu. Tak. Tady vidíte hradby. Věže. Tady jsou menší hradby. Brána. Máme i vodník, příkop. Stáje. Tady je hlavní hrad. Nedostavený ještě. Tady je malá budova. Sprák. Postel. Tady máme hradní stůl na jídlo, aby mohli posedět se všichni. Všude hradby. Vodní příkopy. A tak. A to bude asi, no ještě. Uděláme prohlídku. Tady máme vchody. Tady máme tady, aby jsme potom mohli chodit. Tady máme jakoby schody na věž. A příští video bude prohlídka letiště. Tak zatím naschle. Ahoj.